nahrává. Tak pojď. Takhle? Ne, naopak. Tak? Aha, teď. Jo. Je takhle, jo? Ne, Takhle. ne, Takhle. jo, Fakt? Jsi jistý? jo, A jde to sem do těchhle, jo? jo, Proč na tom? jo. Takže to musíš držet obouma rukama. Tahu na správnou stranu. Ne. Nestahoval, vole. Co? Jsi nestahoval, jestli prohodíš mě. Ne, to jsem povoloval. Ne, tam ne. Jsi jistý? Jo? Děláš si z mě prda. Ne. Jsi prodavák nebo levák? Prvák. Dobrý. To bylo akorát moc, víš? Jo, ono to je celkem dovatažený dost. Máš všechny tři? Jsi dobrý, pazu. Na ty díry. Já jsem říkal, že to mám být naopak, vole. Jako takhle, jo? No jasně. Trubka, vole. Hej, proč mi to nepasuje na ISO? To je jinak. Tak jedna z těchto věcí musí být posunutá nějakým způsobem. Je to možné? Tamhle to? Nejde to nemůže to být posunuté? Je to co? Tamhle to. Tohle? Tohle je Ne. těžko, to je na kole. No tohle je taky na kole. Jak se to piča montuje? Takhle určitě ne. Tak. To takhle. Já bych řekl, že takhle. Jsi nepodíval na ten YouTube tutoriál, co? Máš to prostě od třicíťáků filmů, vole. Ale stejně by nešla zavřít kapot, tak když by to bylo namontované takhle. Otoč to? O 90, jo? Ne. Takhle. Takhle to tam nemůžeš dát. Bo jak? No, to je. Tohle je pičovina. Takhle si myslím, že to má být právě. Já myslím, že ne, že to má být tak, jak jsem říkal.
No tady lid vypadá. Každopádně to má jinak rozměr úplně. No úplně ne, přesně tak. Máš, to je špatně. Měnil jsi někdy tohle? To se nevyměňuje. Nemění se to. To je karoserie. Já nevím, co to je. Když začíš ještě něco toho, tak dobré. Tak mám ti to trošku zahnout? Jako co? Tamto? Jako... No? To nevím. Nevím. Já si bojím, že nic nevymyslím, ne? Jako. No to nevymyslíme nic. Ale teďka jde o to, jestli ta spěra je dlouhá, a nebo je to křivý. Protože, co já vím, tak on to měl namontovaný na třicítce. Máš rychle, vole. Že? Máš rychle. Jsem taky chtěl si snad dát, to. To mě se platí. Nevím. Je to moc dlouhý do piče. Fakt? Jo, ale řekni mi, vole, jak křivý ISO? Tak je, jako vypadá to tak, ty vole. Ale kde by bylo křivý? Hej, myslím si, že tohle, když to trošku víc ke mně, tam to víc do mě Nebo nemusím to auto sebrat. Co tam dal třeba? Ne, protože ono to je ale o hodně, vole, to je tak o 4 centimetrů. To jsou tak 3. Ne, pozri. Dobře. Co? No. Montujeme. Sluší mi to s nástrojem? Krásná hospodyně. Doblenka. Vám chce takové zimě. Nechce. Tady stojím moc dlouho na mysli. Jsme tady asi 5 dní. Bude to horší věc. Ale za dalších 5 minut se moc nepohneme tomu. Nepohnem, protože je to, Takovou ne. Mám to furt. protože ta tyč je moc Jej. dlouhá. Ale olmoucké. Jej! Dala jsem 1 na litru, víš chtěl? Ano. Tak tě ho prodám za 100% přidáškou. Takže za 10 korun? Já nevím, kolik stálo. No výborně. Ale odhaduji, že 100. A co děláte? Víte, jak zmohlo? Pijete olej? Jo? Co? Glo. Tak nic, já tam montuju zpátky, jo. Nic, tak to tam jdeš zpátky, no. Posral se. Posral se, vole. Já jsem nic neposral, vole. Ale jo. Ty jsi se skřivil. Že naboural a skřivilo si ti. Ale piču skřivilo, vole. Ty máš ho skřivený, jo. Není to křivý, vole. Tady jak ti to vypadlo, tak se to celý skřivilo. Co mi tam vypadlo? To musím teďka přepnout, že? Jo. A víš, co je důležitý? Mít tu, ten oříšek, tak jsou ty šroty do toho jak křiva, ne? Tak nemít to takhle, ale aby ti to krásně leželo na té mátici. A mám to zatáhnout pořádně. Jo. A jako ne úplně festovně. Jo.
Máš ho křivýho. Nemám ho křivýho, vole, ISO nemůže být pičo křivý. Evidentně. A jestli je křivý, tak je fakt křivý o hodně, vole. Přesně tě. To je tak normální křivost, Tome. To vlastně jsem dělej. A to natáčel, jo? Dobrý. Takže to nahrává furt, no. To bude tvůj první. Skvělý. Asi to dá na internet někdy jako how to install, vole, tady bar pičovina, vole, fail. To bude slednutí. Prosím tě, kup si na výstav. No, no. To křivý to je to. Ale zase se mi nezdá, že když to auto zvedneš, No, tak, takže by se to hlo tak moc, jako, víš to. ale tak sucho. Nebo se zeptej toho borce, to. Já se spíš někoho asi zeptám. To, do tomu jsem rozuměl. Co? Do tomu rozumím.